Takže teď ještě představím sebe, já se jmenuji Karel Hvížděl a byl jsem požádán, abych tento večer moderoval kvůli tomu, že jsem dělal rozhovory s oběma pány, kterým je věnována tato kniha, Dalajláma a Havel. S Václavem Havlem jsme o první knížce začali mluvit v roce 75, uskutečnili jsme ji až v roce 85 a další až po jeho skončení prezidentství. A s Dalajlámou to bylo zase tak, že Václav Havel při druhé návštěvě v roce 97 chtěl, aby ten obraz se dostal a rozhovor s ním mezi více lidí, tak požádal Oldřicha Černého, jestli by mě nepřemluvil k tomu rozhovoru, což bylo velice snadné, protože mě on zajímal v době, kdy jsem žil v Německu, tak se o něm tam velmi často mluvilo. Vlastně to byl taky důvod, proč ty Němci se hodně zasloužili o tu jeho Nobelovu cenu na konci roku 89. A navíc jsem si vzpomněl, že žena mého zubaře z Hamburku u Dalajlámy 2 roky pracovala v tom malém Tibetu jako překladatelka, učila ho angličtinu a v té době už byla redaktorkou Die Zeitu. A když jsem se zeptal jí, na co si mám dát pozor, tak mi řekla jenom 2 věci. Nesmíš se mu dotknout hlavy, to se nesmí, Dalajláma má svatou hlavu. A druhá věc, kterou mi řekla, a musíš se usmívat. On nesnáší lidi, kteří se kaboní. Tak s touto výbavou jsem udělal ten rozhovor z roku 97. No a podtitul této knihy je Česko-tibetské vztahy na pozadí výjimečného přátelství. A to výjimečné přátelství je samozřejmě dáno výjimečnými lidmi i výjimečnou situací, v které se ti lidé zblížili. Je třeba říci, že Václava Havla si Západ v té době, vlastně v podobné době, jako se psalo tolik o Dalajlámovi v Německu, kde jsem tenkrát žil, tak dostával Václav Havel ceny. V těch posledních 2 letech to byla smršť těch cen. Ty nejvýznamnější třeba byla Erasmova cena v Holandsku, tam jsem zrovna četl Laudatio na Václava Havla a potom ta cena v roce 89 na knižním veletrhu. To jsou takové velice výrazné ceny, čili ten Západ si bral Havla jako tu 3. symbolickou figuru té proměny. To znamená dělníka Valencu, potom papeže Pavla II. Jako duchovního otce a 3. potřeboval do party někoho, kdo je schopen artikulovat, kdo umí popsat tu situaci, co byla, co je a co může přijít a jak nás to může ohrožovat. A na to nebyla lepší figura než samozřejmě Václav Havel. No a jak známo, on se rozhodl v tom prvním prezidentském projevu na 1. ledna 1990 pozvat 3 osobnosti. A to byl právě papež. To byl přelomové pozvání, protože papež v České republice byl poprvé vůbec od založení nebo pro přijetí křesťanství. Nikdy v České republice nebyl. A Dalajlámu, kterého předtím taky žádný státník na světě nepřijal. Nebudeme-li počítat, že se setkal s norským králem při příležitosti předávání té Nobelovy ceny na konci roku, to bylo, myslím, v listopadu 89. No a tyhle 2 osobnosti samozřejmě, a ještě chtěl pozvat 3. a to se nepodařilo, chtěl vrchního rabína z Izraele. A to bohužel nějak v té době nevyšlo. Ale i když
se mluvilo o těch prvních 2 pozvání, tak se všem lidem zdálo, že je to nemožné je dostat sem, protože všichni říkali, dostat někam papeže, to se připravuje 3 roky, to je velký diplomatický úkol, to nejde taky jednoduše. A s Dalajlámou to už vůbec si mysleli, že se Václav Havel zbláznil, ale zbláznila se celá ta společnost najednou byla tak otevřená, ty figury byly tak vysoko vidět a zářily, že nakonec se to podařilo, jak známo, v únoru přijel papež a později i Dalajláma a oba dva spojoval i taková vnitřní nejistota o svých rolích. To bylo na nich taky světově unikátní, protože Václav Havel na jedné straně byl jediný prezident, který z vězení šel do úřadu. To se žádnému státníkovi na západě nemohlo stát. Tomu záviděli samozřejmě, což bylo docela legrační. Ale protože všichni ostatní byli produktem aparátu jenom té moci. A když to on jako jediný ručil za tu svou pozici doopravdy svým vlastním životem. A to vlastně poutalo tu pozornost a přitahovalo ty ostatní politiky. No a takové to pochybování o svých rolích, to bylo u těch 2 osobností taky velice silné, známo ten kodaňský projev Václava Havla, kde on se zamýšlí nad tím, jestli zvládne přijetí té role, jak ta moc může měnit osobnosti. A to jsme pak zažili u dalších prezidentů. Václav Havel samozřejmě se mu taky nemohl vyhnout, ale bojoval stále s tím. Tím se zase od všech lišil. No a teď je třeba připomenout tu mimořádnou dobu, v které tohle všechno se mohlo stát. A to bylo v okamžiku, kdy vlastně končila geopolitika, kdy nebylo možné, nebo kdy se zdálo, že už se to nikdy nestane, že velké země budou moci zotročit ty země okolo, ty menší, kdy vlastně padla Stalinova doktrina "Já хочу защитный палюс вокруг первой socialistické strany míra". Pro paní Holubovou to přeložím, protože minule mi proto požádala. Já chci obranný pás zemí kolem první země socialistické na světě. To bylo samozřejmě, to byla tak výjimečná doba, že ten optimismus byl obrovský a Václav Havel měl ještě v té době taky velké štěstí, že vedle sebe měl Karla Schwarzenberga, muže, který vyrostl v dějinách, což byl taky výjimečná figura ve světové politice, který uměl jakoukoliv situaci zařadit do strašně širokého historického kontextu. Takže on ho dokázal včas upozorňovat na nebezpečí, která na nás číhají s velkým předstihem. Pamatuju si na situaci, kdy se třeba upozorňovalo na to, když tady se mluvilo o tom, že budeme tygry Evropy a že prostě budeme nejlepší v kultuře a ve všem. A kníže s takovým laskavým úsměvem vysvětloval, že bohužel bez kapitálu se ten kapitalismus dá těžko budovat a že ta střední Evropa, tu střední Evropu neunesl Sovětský svaz, ale že bohužel
my jsme se oddělili od té západní Evropy už ve 14. století, na což se tady zapomíná, že tenkrát právě ta linie byla dána zrušením otroctví ve 14. století v Anglii, ve Flandrech, to znamená v Belgii a v kusu Francie, pak v většině Francie, většině Německa, v Itálii. A pak ještě důležité, a to dneska vidíme ty rozdíly, že nevolnictví nikdy nebylo v severských zemích skandinávských. Když to u nás bylo zrušeno poprvé v roce 1781, ale nebylo dodrženo, vlastně ke zrušení došlo až v tom roce 1848. A ty důsledky toho, že lidé neměli pěstované individuální svědomí za svůj osud, že jsme byli prostě v tom Rakousku, Uhersku a v Polsku ještě hůř na tom trošku, tam to bylo asi o 50 let později než tady, byli lidé zvyklí delegovat ručení za svůj osud na císaře, krále nebo někoho jiného, později teda třeba na šéfy politických stran. Ale to, co nás s tou Evropou spojovalo, bylo právě to, o co jsme později přišli, to znamená, Židé skončili v koncentrácích, šlechta a vysocí podnikatelé skončili v emigraci. A tak s tímhle vědomím vlastně byla ještě vystuženější ta role Václava Havla v té době, ta výjimečnost jeho a síla a aura, kterou působil na všechny ostatní. A teď ke knize. Ta kniha má dvě polohy. Ta první poloha je samozřejmě dána obrazovou součástí, která má taky dvě části. Ta první obrazová část jsou ty krásné barevné dvoustranové fotografie, které dělí těch 16 kapitol a to je doplněno dokumentárními fotografiemi těch jednotlivých částí. A ta textová část je podobně dělaná, kromě těch úvodních velkých kapitol, které sledují nejdřív těch 11 návštěv Dalajlámy v Čechách. Pak se tam můžeme dovídat o tom, jak to bylo s Tibetem, jak to bylo s meditacema, jak se vyvíjel odpor prostě k totalitním systému u nás, jak vznikla charta, co se dělo na náměstí Klidu v Číně a nakonec je kapitola věnovaná tomu, čím inspiroval vlastně Václav Havel i ty tibetský umělce. Je to tam v překladech všechno dokumentováno. Zajímavé jsou tam samozřejmě detaily. Je tam třeba ta historie Tibetu, když se v roce 1912 osamostatnil a potom zase jak 1950 byl okupován Číňany, jak Dalajláma v roce 59, když se ho snažili vylákat a nejspíš zabít nebo zatknout, tak jak ho bránili lidé, i to, jak on v tom roce 59 unikal z Tibetu do Indie.
On vlastně v přestrojení za partizána s partizánskou skupinou přešel během 14 dní hory a tam je zajímavé to, že zřejmě, to není to přesně doložené, ale že tomu pomáhali tenkrát Američané, protože jim schazovali jídlo, zbraně, ošacení a tak dále. Prostě bez této pomoci by asi se to tak snadno nepodařilo. No a co říct ještě k tomu Dalajlámovi. On byl samozřejmě vždy, když se s ním člověk setkal, tak byl doopravdy překvapený hlavně tím, jak on se neustále smál. To se pak vysvětluje v různých těch knihách o něm, že on dokázal v sobě tu bílou část duše tak zduřet, že potlačila tu černou karmu a přestože on v mládí prý byl docela uličník, nesoustředěný, roztěkaný a tak dále a tohle všechno dokázal v sobě těmi meditacemi potlačit a proto zůstal tak veselý. A dokonce i když se ho ptali třeba, co si myslí o Číňanech, nebo jaký vztah má k nim, když vlastně okupovali ten Tibet, tak on na to s velkým klidem odpověděl, že se jenom modlí za to, aby se z té hrůzy, kterou udělali, jednou si ji uvědomili a vyvlíkli se z toho, dostali se z toho. A jinak měl samozřejmě velký smysl pro humor, když ho třeba François Gattier, který s ním napsal knihu, to byl redaktor z Figara, mu říkal vaše svátosti a tak dále a říkal mu to už po 30. Tak on říkal, prosím vás, už dost, už tohle neříkejte. Já jsem taky člověk, já musím k doktorovi, kdyby byl svatý, tak tam chodit nebudu. A nebo když se ho ptali kvůli inkarnaci, co by se chtěl proměnit, až bude umírat, tak on říkal v bílého ptáka. A uletěl bych do Francie k vám, do Paříže, posadil bych se na Eiffelovku a koukal bych se, co vy dál vyvádíte. Tak takový byl Dalajláma. Tak a teď bych rád požádal redaktorku pro Radku Fialovou, aby vyzpomněla si trošku na to, jak ta kniha vznikala. Dobrý večer, já moc děkuji panu Hvíždělovi za ten krásný úvod i za slovo. Já budu stručná, což jistě asi uvítáte. Já bych hlavně chtěla poděkovat všem, kteří u toho byli, protože já jsem pomyslný štafetový kolík získala až do ruky až v cílové rovince. A vězte, že za touhle knihou je strašně moc obětavosti mnoha lidí. A v té cílové rovince to byly zejména 3. A to je vlastně projektová manažerka a fotoeditorka Andrea Urbanová, která je tady s námi. Pak to byla korektorka a tibetoložka, zakladatelka Potaly, neziskové organizace Zuzana Ondomišová, která vlastně pohlídala faktickou správnost mnoha údajů a mnoha přepisů, které v té knize jsou. A třetím, který tady asi dneska není, je Pavel Beneš, grafik, který vlastně tu ohromnou hromadu materiálu vlastně dokázal sestavit do smyslu plného celku a vyvážit vlastně poměr textu a těch fotografií takovým elegantním způsobem. Takže děkujeme i Pavlovi Benešovi. A nakonec můj velký dík patří manželům Horákovým, kteří jsou tady s námi. Dobrý večer. Majitelům Albatros Media.
díky nimž vlastně ten námět k nám do Vyšehradu doputoval a věřím, že se tady ocitl na velmi úrodné půdě, protože my jsme vydavateli kromě teda Dalajlamova životopisu a jeho etiky pro dnešní svět, i jeho knihy Ekologie, etika a změna klimatu. Takže věříme, že se u nás té knížce bude dařit dobře a přeju jí všechno dobré. Děkuji. Tak a já bych teď poprosil Roberta Mikluše, aby přečetl pár ukázek. Tak já vás všechny zdravím, dobrý večer. My jsme si pro vás, Kateřinou, připravili v prvním bloku 4 ukázky, ve druhém taky 4 ukázky. Já to moc zrychlit nemůžu a kdybyste tam občas zaslechli hlas pana Václava Havla, tak to vnímejte jako takové pozdravení jemu a odpusťte případnou nedokonalost v té interpretaci. Když jsem v roce 1990 na samém začátku svého prvního prezidentského období vítal v Praze nejvyššího duchovního představitele tibetského národa, způsobil jsem tím trochu zmatek. Za pozvánkou pro jeho svátost údajně stál můj nedostatek politických a diplomatických zkušeností. Riskovat zhoršení vztahů mezi Československem a mocnou Čínou, to mnohým připadalo jako nehorázná lehkomyslnost. Od té doby už ovšem jeho svatost navštívila naši zemi několikrát a Peking nám zatím válku nevyhlásil. Pořád však posloucháme, že bychom se neměli vměšovat do věcí, do kterých nám nic není, že ten problém vůbec nechápeme a že Česká republika a Tibet nemají nic společného. Je to stejný přístup, za který český národ již nejednou draze zaplatil ztrátou svobody. A pořád se drží při životě. Co pak se nikdy nepoučíme? Na rozdíl od některých svých kritiků se domnívám, že kdyby Česká republika nemohla vyvážet část zboží do Číny, bylo by to jen proto, že nás předběhla konkurence, ne vinou našich přátelských vztahů s exilovou vládou Tibetu, nebo proto, že dáváme přednost respektu k lidským právům před momentálními obchodními zájmy. Proč by se největší asijská velmoc měla bát jeho svatosti Dalajlámy, který nevelí žádnému vojsku? Mohu osobně dosvědčit, i když mě to zase znova fascinuje, že autokratické politiky, za nimiž stojí celý státní aparát, včetně armády, vždycky vytočí, když se jim někdo postaví, ač není ozbrojený ničím jiným než vírou a věrou v pravdu a nenásilí. Jsem přesvědčen, že touha po svobodě je jedním ze základních znaků lidské povahy. Žádný politik na světě nesmí tuhle skutečnost přehlížet. Boj nenásilnými prostředky za svobodu lze možná dočasně zarazit, ale nikoli zničit. Počátkem 90. let o tom, kdo je a co stělesňuje Dalajláma, věděla jen hrstka lidí. S tím souhlasí i bývalý mluvčí Charty 77 Havlův kamarád a spolupracovník Martin Palouš. Dalajláma byl pro nás čímsi jako vánočním stromečkem. Patřil do jiného světa, málo kdo ho znal. Havlovi poradci měli nastudováno, kdo Dalajláma je a jakou historii sebou nese. Spirituální bytost se hodila. Avšak na otázku, jak v Havlově týmu vnímali Tibet, Palouš odpovídá: nikdo neměl čas se nad tím zamyslet. Nemyslím, že jsme byli takoví ignoranti, že by nám nebyla zřejmá historie v širším slova smyslu, ale nikdo o tom nevěděl nic do hloubky. O 10 let později ale Havel na otázku spisovatele Viktora Chana,
zda v době disidentství měl nějaké informace o jeho svatosti, nebo o Tibetu, odpovídal: ano, já jsem tu povědomost samozřejmě měl dávno, jak o Tibetu, tak o tibetské historii, kultuře, náboženství, tradici o Dalajlámovi. Nebyla to asi některak důkladná povědomost, ale něco jsem četl, něco jsem věděl vlastně od vždycky. V rozhovoru pro New York Times 3 týdny po Dalajlámově návštěvě v Praze a těsně před významnou cestou do Spojených států vysvětlil Havel své rozhodnutí pozvat Dalajlámu. Po každé revoluci existuje nebezpečí, že se objeví soupeření, ambice a špatné lidské vlastnosti. Lidé se mohou vzájemně začít obvinovat z nešvaru uplynulého období. A dokonce bych řekl, že téměř hrozí chaos, pokud nenastolíme jisté prvky, které by tomu bránili. Mezi tyto prvky patří i duchovní rozměr a právě proto jsem do Prahy pozval Dalajlámu a papeže. Všechno má neuchopitelný, ale paradoxně i neotřesitelný, prahluboký smysl. Když jsem v novoročním projevu roku 1990 zval do naší země jeho svatost 14. Dalajlámu, byly mé vědomosti o Tibetu i statečných obyvatelích země sněhu a pohříchu výhradně knižní. V osobě hlavy lamaistické církve jsem tak měl možnost se poprvé setkat s živou tradicí, uctívanou v její vlasti nade vše na světě poutníky měřícími lokty a koleny vzdálenosti čítající často přes 1000 kilometrů, obdělavači políček i tibetskou mládež v džínsách se žvíkačkami a západní hudbou. Po všech těch spisech o mystické nedostupnosti nejvyššího převtělence velkého Himaláje jsem byl nadmíru mile překvapen veselou a zábrany neznající bytostí Dalajlámy, pro kterého je typické, že v dočasném útočišti indické Dharamsály děsí žadatele o audienci, kterým se bezelstně hlásí do telefonu a nechává je na pospas pocitu, že se dovolali do nebe. Fascinovala mě jeho výborná a nepolevující nálada, pramenící z jakési nám neznámé vnitřní jistoty, že všechno dobře dopadne a že to všechno má neuchopitelný, ale paradoxně i neotřesitelný, prahluboký smysl. Včetně 45 let tibetské nesvobody, masakru na náměstí Nebeského klidu i zdánlivého vezdejšího chaosu, mísícího osudy národu, zemí a světadílu. V Lánech na zámku byla kromě jiných také Eda Krejsehová. Měla jsem štěstí, že mě Václav na víkend s Dalajlámou pozval. Čekali jsme na něj venku. Dalajláma přijel okolo 5. hodiny a první, co na mě zapůsobilo, byl jeho velký úsměv a úžasná laskavost. Já jsem měla trochu trému, kterou jsem úplně ztratila v momentu, kdy vystoupil z auta. Mluvilo se anglicky. Při večeři jsem viděla, že ti dva, prezident a Dalajláma, mají velmi podobný smysl pro humor. Dalajláma se skoro pořád takovým zvláštním způsobem chichotal, což vzbuzovalo všeobecnou dobrou náladu. V podobném duchu se nesou i vzpomínky Alexandra Berzina. Ten ocenil neformálnost večeře a absenci obvyklé upjatosti, která by se dala vzhledem k postavení obou protagonistů očekávat. Atmosféra večera byla až rozverná a uvolněný Havel se prý vytasil s poznámkou, že Lánský zámek byl donedávna komunistickým bordelem. Jinou historku z výjimečného večera, který prožil s prezidentem Havlem, popisuje ve své autobiografii také Dalajláma. Toho dne mi při večeři, jak tak seděl a popíjel pivo a v ruce cigaretu, řekl, že se výrazně stotožňuje se 6. Dalajlámou,
který byl pověstný svým pochopením pro věci pozemské. Inspirovalo mi to k myšlence druhé československé revoluce. Revoluce v omezení kouření v době jídla. Já teď předám slovo hlavní editorce Kateřině Bursíkové-Žák, aby nám trochu přiblížila to, za jakých okolností ta kniha vznikla. Děkuji, Karle. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem pochopitelně nervózní, protože když vidím, kolik vás přišlo a když slyším ty texty, které Robert Mikluš tak úžasným způsobem interpretuje, doufám a vítám tady Dagmar Havlovou, že je to i pro vás zajímavý zážitek. Tak si uvědomuji určitou troufalost, která se pojí s tím, že jsem se do toho úkolu před 4 roky pustila a snad mi budíš omluvou, že jsem měla pocit, že ten úkol ke mně přišel, že jsem to prostě musela udělat. A ta motivace byla dvojí. Jedna byla ohromná úcta k tomu, co Václav Havel udělal a co nám tady zanechal. Velká úcta k tomu nezměrnému úsilí tibetského lidu, vedeného jeho svatostí Dalajlámou, být svobodným národem, tak jako se to podařilo nám v roce 89, ale byla to i kombinace vzteku na to, co se po odchodu Václava Havla z tohoto světa a z veřejného života stalo z naší zemí. Možná si pamatujete na ten rok 2016, kdy Českou republiku navštívil čínský prezident Xi Jinping a to ponížení, které my, kteří jsme svobodomyslní, kteří uznáváme hodnoty a politický i morální odkaz Václava Havla jsme zažívali. Čínská ambasáda tady organizovala statisty, kteří mlátili lidi, kteří měli tibetské vlajky, česká policie na zakázku vlastně na pokyn ministerstva vnitra, magistrátu hlavního města Prahy omezovali české občany, kteří chtěli demonstrovat proti té návštěvě Xi Jinpinga a vlastně vzdát i úctu tibetskému národu a připomenout ho třeba těmi vlajkami v ulicích. A bylo to všude v médiích, asi jste to postřehli a tehdy jsem zažívala ohromnou bezmoc a takový pocit zhnusení. A když na podzim stejného roku jeho svatost Dalajláma do Prahy přijel a poprvé to bylo ve chvíli, kdy už nebyl Václav Havel mezi námi a nemohl ho přivítat, tak tady panoval podivný chlad. Nikdo se s ním vlastně nechtěl setkávat a ta atmosféra byla... Zemanismus to byl, říká tady hladovkář John Bock. Vítáme Johna Bocka. A asi si na to vzpomínáte, Daniel Herman tehdy byl vlastně jedním z mála, kdo v roli ministra kultury se s jeho svatostí Dalajlámou sešel. A ta reakce 4 nejvyšších ústavních činitelů, kterou možná znáte pod tím pojmem dopis 4, byla naprosto šokující. A já teda ta jména budu tady opakovat. Byl to Miloš Zeman, byl to předseda Senátu Milan Štech, byl to předseda Poslanecké sněmovny Jan Hamáček a byl to premiér Bohuslav Sobotka. Ten text snad koncipoval i ministr zahraničních věcí tehdy Lubomír Zaorálek a bylo to opravdu obrovské zklamání, myslím si, pro všechny a myslím si, že i jako značným způsobem pošlapali ten odkaz Václava Havla tehdy. Oni vlastně zdůrazňovali, že jsme přátelskou zemí komunistické totalitní Číně, distancovali se od jeho svatosti Dalajlámy, distancovali se od všeho, co by tu podporu Tibeťanů mělo nějakým způsobem udržovat při životě. A myslím si, že to tou společností v roce 2016 zacloumalo, nebo minimálně lidmi, kteří mají nějaké svědomí a mají nějaké povědomí o tom, co je vlastně ten ideál roku 89, za který řada lidí prostě bojovala, včetně Václava Havla. Takže byl to vztek z toho roku 2016 a zároveň ta úcta k těmto lidem a koincidence s tím, že Kateřina Kotasová, která tady sedí, moc jí za to děkuju, z nadace tehdy Avas, a ono to trvalo tak dlouho, že mezi tím se přejmenovala na Abakus, mě vyzvala, abych 30. výročí sametové revoluce přišla s něčím, co by
co by Václava Havla a tu tibetskou agendu nějakým způsobem oživilo. A já jí za tu inspiraci moc děkuji a tehdy jsem začala s malým projektem a postupně jsem si uvědomovala, že ten málo probádaný aspekt lidskoprávní politiky Václava Havla by si zasloužil víc než ten malý projekt. Takže potom přišla podpora manželů Horákových. Moc jim za to děkuji, Zilke a Jaroslav. Bez vás by ta kniha nebyla. Také International Campaign for Tibet. Jejich zástupci tady teď sedí mezi námi, přišli trochu pozdě, ale jsem moc ráda, že jsou tu. A samozřejmě děkujeme hlavní spoluautorce Kateřině Procházkové. Kateřino, děkuju. Paní editorce, redaktorce, my tady pleteme ty pojmy editor, spisovatel, autor, paní redaktorce Radce Fialové a děkuju celému týmu. Postupně se nás v té knize sešlo víc než 100 fotografů, lidí, kteří nám poskytli své vzpomínky, materiály a snažila jsem se vybrat texty Václava Havla, které možná neznáte, které se pojí k tomu tématu a které tak krásně interpretuje Robert Mikluš, za což mu moc děkuji, byl to můj sen. Je to úžasný. No. Děkuji moc. Děkuji. No, už to tady zaznělo, že jak jeho svátost Dalaj Láma, tak Václav Havel milují humor. Paní Havlová by to možná potvrdila. Nemají rádi upjatost, takže jsem ráda, že se tady smějeme. Věřím, že kmotra naší knihy Eva Holubová ještě aspoň se postará o to, že se zasmějeme více. A moc děkuji, že jste tady a děkuji všem, kdo jste do té knihy přispěli. Nemůžu vás vyjmenovat, protože je vás zkrátka mnoho. Děkuji. A my děkujeme tobě. Já teď předám mikrofon Kateřině Procházkové, druhé editorce, aby nám trochu přiblížila, jak ona se dostala k tomuto projektu. Děkuji. Dobrý večer. Já asi začnu tím, že jsem se do projektu dostala trošku do rozjetého vlaku. On už začínal, Kateřina to zmínila. A já jsem si tenkrát možná ani neuvědomovala, jaký velký projekt to bude. A měla bych říct, asi my tady jsme jako 2 autorky, ale ono to opravdu byla práce a zapojení desítek lidí. A já jim za to všem strašně moc chci poděkovat, protože ta kniha opravdu není Kateřina Procházková, Kateřina Bursíková na prvním místě a kolektiv autorů, ale tam by měly být vyjmenováni, ať už na té titulní straně, či na té první, desítky lidí, kteří nám poskytli interview. Bylo to v době mimochodem covidu, to je ještě potřeba říct, kdy jsme začali pracovat na těch interview. A pro mě to bylo v podstatě šťastné období. Hovořit s lidmi jako s Ivanem Havlem, s knížetem Schwarzenbergem, kteří tady nejsou a myslím, že by měli velkou radost té knihy. Tak dovolte, že jsem alespoň zmínila tyto 2. Ale velká řada lidí, kteří jsou neskutečně obohacující, neskutečně inteligentní, stáli vlastně za zrodem České republiky, tenkrát Československa, stáli za tím přátelstvím a musím říct, že pro mě to byl velikánský dár. Já jinak, jak tady bylo zmíněno, pracuji v projektu Synopsis, takže překládám ty čínské texty politické a věřte mi, že to tady není tak veselé a příjemné. Takže toto pro mě bylo báječným zpříjemněním 2 let mého života. Takže bych chtěla vlastně moc Kateřině poděkovat za to, že mě do tohoto projektu zapojila a všem, kteří stáli s námi po boku. Děkuji, tak jsem odpověděla. A děkuji taky a předal bych ještě slovo paní Zuzany Odomyšiové, aby ona zavzpomínala na to, jak se k tomu dostala. No, tak já jsem se k té knize dostala taky až v průběhu, když už se na ní pracovalo. A za mě osobně bylo důležité, že se propojily vlastně roviny nejen
toho oficiálního, co bylo kolem Václava Havla, najdete v té knížce spoustu dokumentárních materiálů, citací, odkazů na články a právě ty interview a podobně. Vlastně řady i politických aktérů té doby. Ale já jsem v podstatě přišla z takové té druhé strany, v uvozovkách by se dalo říct z nějakého orientálního undergroundu v Československu 80. let. Lidí, kteří začali chodit v 80. k Josefu Kolmašovi do jazykové školy na tibetštinu, kdy vlastně podobně jako se odehrávaly různé bytové filozofické semináře nebo bytové divadlo, tak se odehrávala i tajná setkání s různými západními v uvozovkách turisty, kteří přijížděli do Československa třeba učit buddhismus nebo měli nějaké přednášky a podobně. A mezi ně patří i člověk zmiňovaný v té knize Alexandr Berzin, který Dalajlamu doprovázel již při té první návštěvě. A pro mě je vlastně velmi takové obohacující, že se tyhle ty proudy v té knize protínají, že vlastně je to všechno propojené, i tak, jak to vnímají Tibetané, že všechny věci mají nějaký svůj základ a zase vyúsťují v něco dalšího, tak jsou propojené osudy lidí, kteří se na různých úrovních potkávali a do dneška potkávají. A i ten Tibet vlastně si zaslouží a potřebuje podporu jak z oficiálních politických kruhů, jak z neziskovek, jak z občanské společnosti, i třeba nějakými malými, drobnými akcemi, charitativními projekty, podporou Tibeťanů v exilu a podobně. A to je hrozně důležité. Takže já děkuji, že jsem se mohla toho projektu účastnit a doufám, že knize se bude dařit a bude spousta dotisků a tak dále. Já zase poprosím Roberta Mikluše, aby se ujal mikrofon. Dalajlámova první návštěva měla podle mě pro většinu lidí a pro celou zemi obrovský význam. Vzpomíná Havel o 10 let později. Spousta lidí mi pak řekla, že podle nich Dalajláma vnesl do našeho prostředí na nějaký čas trochu světla. Doba byla překotná a nabitá emocemi, takže jen těžko posoudíme, jestli tomu tak skutečně bylo a jak velká část společnosti tuto návštěvu reflektovala. Jisté však je, že z mezinárodního hlediska byla zásadní. Řada lidí vnímala jako klíčovou událost porevolučního vývoje a pro mnohé také představovala nezapomenutelný osobní zážitek. Prezident dal srdečným přivítáním Dalajlámy jasně najevo, že se Československo nově chopilo role obhájce lidských práv. Pamětníci za pozváním Dalajlámy spatřují zejména politické a lidskoprávní hledisko, které Havel sledoval. Pozvání bylo především důsledkem jeho hlubokého přesvědčení, že lidská práva jsou nedělitelná a v okamžiku vítězství máme povinnost podporovat svobodu po celém světě. Myslí si Michal Žantovský, prezidentův tiskový mluvčí. V podobných případech se žádných kontroverzí nebál. Kreativitu, s níž Havel tvořil novou zahraniční politiku, výstižně zachytil Petr Pithart. Václav dal v posledních dnech roku 1989 několika blízkým lidem přečíst koncept svého novoročního projevu. Od té chvíle jsem věděl, že Dalajláma bude hrát ve veřejném životě naší země významnou roli. Dokonce bych řekl, že zmínka o chystaném pozvání Dalajlámy byla nejsilnějším znamením, že budoucí prezident bude dělat docela jinou zahraniční politiku. Nejen než minulý režim, ale i než většina demokratických režimů na světě. Velice podobně Havlovy pionýrské kroky vnímá Jan Ruml. Havlův vztah k Dalajlámovi byl nejen dokladem toho, že se zajímal o situaci lidí, kteří nežijí ve svobodě a demokracii, ale zároveň to byl také vzkaz pro okolní svět, že i oni mohou Dalajlámu zvát. A z podobné perspektivy hodnotí Havlovo rozhodnutí i Václav Malý.
Havel reprezentoval stát a chtěl dokázat, že jsme suverénní a máme právo pozvat, koho chceme. Dalajlama pro něho stělesňoval určitou duchovní oblast, ale především ujařmený národ. Havel založil svoji politiku na lidskoprávní solidaritě se světem a tím nám ho také otevřel. Chtěl vyzdvihnout i to, že roli v nejvyšší politice našeho státu musí hrát nejenom ekonomické zájmy, jež jsou důležité, ale také duchovní a lidskoprávní aspekty. Když čínský režim poslal Liu Xiaobo na 11 let do vězení, Havlův zájem o jeho osud i úděl dalších stíhaných signatářů nezůstal jen na papíře, ale vyburcovalo ho to k zorganizování akce, při níž se projevil jak jeho smysl pro spravedlnost, tak i záliba v pečlivém inscenování situací. Na výročí 33 let od zveřejnění Charty 77 se v doprovodu někdejších chartistů biskupa Václava Malého a herce Pavla Landovského vydal před čínskou ambasádu, aby zde předali otevřený dopis adresovaný čínskému prezidentovi Hu Jintaovi. Kritizovali v něm zmanipulovaný soudní proces, který přirovnali k obdobným, jaké sami zažili v totalitním Československu. Požadovali revizi rozsudku i spravedlivé posouzení situace a propuštění Liu Xiaoboa a dalších signatářů Charty 08. Postavili se tak na stranu čínských intelektuálů a umělců a jejich práva na svobodný projev a zdůraznili, že se případu budou nadále věnovat a informovat o něm mezinárodní společenství. Havel po čínském režimu žádal, aby nepronásledoval a neperzekuoval bojovníky za lidská práva, kteří mají své legitimní o mezinárodní pakty opřené požadavky. A také připomněl paralelu s vlastním osudem. Pan Liu byl odsouzen na 11 let přesně za co jsme kdysi byli pronásledováni my. To, co se před čínskou ambasádou 6. ledna 2010 odehrálo, byl happening v havlovském duchu. Dopředu bylo jasné, že je ambasáda nedobytná a že petici nikdo nepřevezme. Ostatně Havel na stejném místě spolu s několika stovkami lidí protestoval o rok dříve, 10. března, na tradičním shromáždění za práva Tibeťanů a tak místo dobře znal. Trojice někdejších artistů zde sehrála zábavnou scénku, při níž se marně snažili dozvonit a v případě Landovského dokonce holí dobouchat na soudruhy uvnitř velvyslanectví. Havel našel schránku na dveřích. No, mám to dát sem, myslíš? Zeptal se Malého. No, já myslím, no tak tam berou noviny, reagoval biskup. No, ale nevybírají je, glosoval situace Landovský. To je regulérní kastlík, pokračoval Malý. No, tak to tam regulérně dáme. Uzavřel Havel, který obklíčený novináři vhodil dopis do schránky. Na začátku prosince už byl Havel natolik zesláblý, že nebylo jasné, jestli vůbec zvládne cestu autem z chalupy do Prahy, aby se s Dalajlámou setkal. Olda Černý začal vymýšlet, že pro Dalajlámu pošle helikoptéru. Líčí Martin Vidlák. Jenže Havel o tom nechtěl ani slyšet. Navzdory svému stavu trval na tom, že do Prahy nepojede. Jeho přítel letí přes půl planety, aby ho navštívil a on by nezvládl ani 2hodinovou cestu. Nemožné. Takže už cesta sama byla vítězstvím ducha nad hmotou. Popisuje Vidlák debatu s Havlem. Dalším důvodem k cestě byla slovenská cena Jána Langoše, kterou měl Havel v Praze převzít ve stejný den. Sestra Boromějka Angelika Pintířová, která se o Havla tou dobou starala, popisuje jeho vnitřní sílu.
Jeho smysl pro povinnost byl obdivuhodný. Když už bylo setkání domluvené, neexistovalo, aby se z něj omluvil. To leda těsně před smrtí, říkal mi. Ale on se na to zároveň moc těšil, to bylo vidět. Z Hrádečku se přijíždělo do Prahy už v pátek a v sobotu ráno jsem došla za Václavem Havlem do pražského domu v Dělostřelecké. Vybavuji si, že jsme ještě pečlivě vybírali kravatu a poté vyrazili do kanceláře ve Voršilské. Tam jsme nějakou dobu čekali, pan prezident si dal kávu a chvíli ležel, protože cesta pro něj byla náročná. Jelikož se různě psalo, že si vymýšlí a že není tak nemocný, tak mě instruoval. Já si vezmu hůl a vy se budete pohybovat někde poblíž, aby bylo zřetelné, že jsem nemocen. Umístil mě tak, aby bylo zřejmé, že má zdravotní doprovod a stalo se. V záběru, kdy se potkávají prezidenta s jeho svatostí, stojím přesně za nimi. A jelikož tu scénu v televizi stále ukazovali, tak mě tam všichni mohli vidět. Myslím si, že na tohle setkání vydal pan prezident poslední fyzické síly. Touho po setkání neprojevil jen nemocný a vyčerpaný Havel, ale také Dalaj Láma. Odhodlání jeho svatosti mě opravdu dojalo. Normálně mívá po dlouhém letu z Indie chvíli odpočinku, ale tentokrát hned po obědě vyrazil za prezidentem. Líčí okolnosti poslední schůzky Čechtan Šökjaba. Šel jsem se napřed do kanceláře podívat, jaká je situace na místě. Bylo tam mnoho lidí a prezidenta Havla jsem nepoznával. Byl pohublý a křehký. Vylekalo mě to. Okamžitě jsem vyšel ven a informoval jeho svatost, že prezident Havel nevypadá dobře. Totéž potvrzuje přítomný Martin Vidlák. Zprvu ve Voršilské panovalo nezvyklé napětí. Havlův fyzický stav tibetské hosty šokoval. Pamatovali ho plného energie a síly a najednou měli před sebou pohublého, bledého, schrbeného staříčka Oholi. Když ale Dalaj Láma vstoupil do místnosti, okamžitě se všechno změnilo. Přivítali se jako obvykle dlouhým a srdečným obětím. Dalaj Láma dal Havlovi kolem krku katak a jako dar zlaté kolo, symbol duchovní proměny, ochrany a schopnosti překonávat překážky. Pak odešli do vedlejšího prostoru, aby si promluvili. My, ochranka, doprovod a asistenti jsme seděli v kruhu, bylo úplné ticho a čekali jsme, až zas přijdou mezi nás. V jednu chvíli jsem vytáhla z kapsy růženec. V tom jsem si všimla, že jeden tibetský mník naproti mě udělal to též. Taky vytáhl modlitební korálky. Bylo to naprosto spontánní a pro mě v tom byla veliká symbolika. Uvědomila jsem si, že právě my dva tam zastupujeme duchovní svět. A všichni ti lidé z kanceláří a z ochranky a Bůh ví odkud, Češi i Tibetané, si v tu chvíli uvědomili, že je to krásná příležitost ke společné modlitbě. Děkuju panu Miklušovi a musím jen poznamenat, že jsem u toho momentu byl. S Oldřichem Škáchou jsme byli v té pracovně, když došlo k tomu setkání a bylo to opravdu velice dojemné, protože pan prezident už měl vysokou horečku, měl úplně mokré vlasy, tak jak je to i na té fotografii vidět. A když se objali, tak najednou bylo vidět, jak měnili úplně tvář. Nejdřív, když tam vcházel Dalaj Láma, tak byl doopravdy zaražený a pak, když byli blízko sebe, tak se začali usmívat a v tomto stavu odešli vlastně do té vedlejší místnosti, protože jako nejlepší přítel pana prezidenta si ho pan prezident pozval, aby ho převedl
na ten druhý břeh. Bylo to opravdu zvláštní a každý, kdo tam byl, tak si to velice pamatuje. Já bych teď poprosil paní Tenšu Gajšo, ředitelku mezinárodní kampaně pro Tibet, aby nám řekla pár slov. Hello, everyone. It is such an honor and pleasure for us to be here with you all for this wonderful book celebration. Dobrý večer všem, je to pro mě čest a potěšení zde být na tomto křtu knihy. On behalf of our Tibetan friends here, and also Tibetans everywhere. And I think His Holiness would want me to offer his greetings to everyone here today on the occasion of this celebration of the book here. Jménem našich tibetských přátel myslím, že je to víc než vhodné, abychom vás všechny pozdravili a poděkovali vám za pozvání na tuto krásnou událost. For Tibetans, President Havel represents somebody very, very special. As I serve as president of International Campaign for Tibet, and our organization had the honor of having President Havel on our advisory board, and also we have a Light of Truth Award that is presented by His Holiness for individuals that have done outstanding things for Tibet. And we had the honor to offer that prize to President Havel in 2014. Pro tibetský národ, pro občany Tibetu je Václav Havel opravdu zvláštní speciální osobností. Já jako viceprezidentka naší organizace mám to potěšení vlastně i říci, že my máme ocenění, Tibet má ocenění pro ty, kteří se zasloužili o vztah s Tibetem, je to ocenění jménem jeho svátosti a toto je cena, kterou jsme nabídli, kterou jsme udělili panu Václavu Havlovi v roce 2014. And on that occasion, the late director, head of our organization, Mr. Lodi Gary, he said that the honor of presenting this award to to President Havel was special because he was somebody who, for the first time, treated our leader as a leader of the world, inviting His Holiness to Czechoslovakia as a world leader. Jeden z našich představitelů, který měl tu čest předávat toto ocenění panu Václavu Havlovi, zdůraznil to, že se jednalo o skutečně velkou čest, protože Václav Havel byl první osobnost, která vlastně uznala jeho svátost jako světového vůdce, protože ho pozval do České republiky, pozval ho jako státníka a zástupce světového politika. So that first visit of of His Holiness the Dalai Lama to your beautiful city is imprinted on Tibetan memories. And my first visit here also, when we went walking and we were in the square, I could have those memories. Tato první návštěva jeho svátosti v tomto krásném městě je opravdu otisknutá v paměti všech našich lidí a je to i něco, co zůstává velmi vtisknuto i do mé paměti. Pamatuji si, jak jsme navštívili toto krásné město, jak jsme chodili po náměstích. It's my first time visiting Prague, but it felt like I've been here before. Jsem tu poprvé, ale mám pocit, že díky těm... Je to mé první návštěva, ale mám pocit, že díky těmto vzpomínkám jsem tady už byla. But I have to say,
while coming here, we realized it was really the first time because we went to a Václav Havel that was 20 minutes away. Our cab took us the wrong turn to another, but we didn't realize there were so many places called Václav Havel. So that's why we are late. We left the hotel on time, but we arrived here 30 minutes late. A to, že jsme tady skutečně poprvé, se ukázalo i tak, že vlastně, když jsme se sem snažili dostat, tak jsme špatně zatočili, protože ono se po Václavu Havlovi tady jmenuje tolik věcí, že zkrátka jsme odbočili špatně a proto tedy jsme dorazili se zpožděním, za což se omlouvám. But I want to say also that our visit here, we come here for the International Religious Freedom Ministerial that is being hosted by the Czech Ministry. And the Tibetan representative, Mr. Telu Rinpoche, who's here, he is representative of His Holiness to Mongolia, and Telu Rinpoche was invited to the plenary session of the ministerial. And this is a big platform for Tibetans, and this was the Czech ministry who hosted us over here, and also a side event that our friends here, Czech Tibet Support Group, led by Katarina and Andrea, and of course Martin, all of you worked so hard for it. We are really honored and happy to have this high-level platform here, which doesn't happen all the time. And we were able to have this here today, so I want to express that and express my thanks. Chtěla bych také ještě říci, účastníme se tady také setkání, které se týká Mezinárodní náboženské svobody, což je platforma nebo setkání organizované ministerstvem. Máme tam i zástupce Tibetu jako zastoupení jeho svátosti a vlastně koná se tam plenární zasedání. Chtěla bych říct, že tato platforma je to organizované českým ministerstvem, že je to pro nás velkou ctí. Děkuji. Velkou ctí, protože máme tady nejenom naši organizaci, ale i naše přátelé, kteří nás podporují, ať už je to tady přímo jmenovitě Kateřina, Andrea, Martin nebo všichni ostatní, kteří opravdu tvrdě pracují a my jsme tím velmi poctěni a jsme velmi šťastní, že se můžeme účastnit platformy na takto vysoké úrovni, čili za to bych vám také chtěla poděkovat. And since I have the platform, I have to share one news also, which was a big news for our organization. We as International Campaign for Tibet, we have offices in Washington, D.C., in Amsterdam, in Berlin. And today in Washington, D.C., we had a small victory because there is a bill that what we do is we advocate for policy on Tibet. And in United States right now, we have a legislation called Promoting a Resolution for the Tibet-China Conflict Act. And what this resolution, let's put it, China says that Tibet has been part of China since antiquity. It's not true. And this resolution says that according to US policy, the Tibet issue is unresolved, and that Tibetans are a separate people, and that the Tibet having been part of China since antiquity is false. So this is a resolution we're working on, and today in the House of Representatives Foreign Affairs Committee, they had a markup, and this bill was approved and took one step. So it is a big victory for us. Mám jednu zprávu, o kterou bych se s vámi chtěla podělit. My jako organizace International Campaign for Tibet máme sídlo ve Washingtonu DC, v Amsterdamu a v Berlíně. A dnes ve Washingtonu DC jsme mohli oslavit malé vítězství, protože vlastně byla schválena část jako americké legislativy, vlastně jde o rezoluci, která podporuje
konflikt nebo podpora rezoluce, která se týká konfliktu mezi Čínou a Tibetem. Čína totiž tvrdí, že Tibet byl součástí Číny už odedávna. Ovšem tato rezoluce říká, že podle politiky USA je tibetská otázka nevyřešena. Že to, že by Tibet byl součástí Číny odedávna, je špatně a že Tibetané jsou zvláštní národ. Čili dnes Výbor pro zahraniční politiku tuto rezoluci podpořil a my jsme se zase dostali o krok dál. So I wanted to end by saying we Tibetans have many challenges ahead. We have a formidable opponent there who has control over Tibet, and things are not good in Tibet. But at the same time, coming here, learning about President Havel, learning about your Czech history, these are all inspiring for Tibetans, and we have a close connection there. And I hope that the book will also be in English and also in Tibetan, with the addition about President Havel's life and story, because I think we need it as inspiration for our young Tibetans also. Thank you. Na závěr bych chtěla říci, že Tibetané stojí před mnoha výzvami. Náš oponent je silný, situace v Tibetu není potěšující, ale zároveň, když přijedu sem, moci tady slyšet o Václavu Havlovi, slyšet o české historii, je to pro nás inspirace. A já doufám, že ta kniha vyjde i v angličtině a i v tibetštině a že tam bude i další dodatek, vlastně více informací o Václavu Havlovi a jeho životě, protože my něco takového rozhodně potřebujeme pro mladé Tibetany jako inspiraci. Oni mě slyší, že mě slyšíte bez mikrofonu. Co? Tak dobře. V archivě opravdu dokázáno, je to tam uložený. Tibet během druhé světové války všemi válečnými zeměmi byl uznán jako neutrální. Proto tam mohli chodit Němci, Američani tam byli. Prostě skutečně to je historicky v roce mezi rokem 38 a 45 byl Tibet i Číňanama uznán jako neutrální země. Takže ne dlouhodobě, i v moderní historii prokazatelně byla doba, kdy Tibet byl neutrální země uznaná i Číňany. To je skutečnost, která není uveřejňovaná a já ji mám z úžasné knihy, kterou napsal Tibeťan, který potom předtím byl ministrem financí Tibetu jako svobodné země před válkou a pak odešel do Spojených států a tu knihu napsal a byl bych rád, kdyby Jerry angličtiny přeložil do češtiny. Děkuji za pozornost. Tak trochu jsme se odchýlili od scénáře, tak já navážu a tu informaci o tom, že Tibet nebyl nikdy součástí Číny a že je proto důkaz právě ten cestovní pas ministra zahraničních věcí Tibetu z razítky z různých zemí světa, které Tibet uznávali jako samostatnou zemi. V té knize máme, takže snad bude John Bock a ostatní rádi, že tuto informaci považujeme za úplně klíčovou a v té knize je. A kdo bude chtít znát nějaké další detaily, tak věřím, že je tam najde. Já doufám, že to pro vás není ještě strašně dlouhé, ale já bych si moc přála, aby Robert Mikluš ještě přečetl jeden poslední text, který je vlastně o jeho svatosti Dalajlámovi a o jeho pohled na náboženství. Já ho považuji za mimořádně zajímavý a jsem zvědavá, co mu řeknete vy. Možná je pro vás i bude pro vás i překvapivý.
jsem dostal nějaký základ. Tak já mezi tím poprosím. Ačkoliv je Dalajláma jedním z nejvyšších duchovních tibetského buddhismu, v otázkách víry se neuzavírá. Nýbrž vyzdvihuje význam náboženské plurality a celosvětově patří k nejhlasitějším zastáncům mezináboženského dialogu, který byl mimo jiné hlavním pilířem jeho spolupráce s Havlem. V reakci na atentáty v Paříži v listopadu 2015 si Dalajláma podle svých vlastních slov uvědomil, že náboženství jako takové selhalo, protože všechna náboženství vytrvale pěstují rozdíly mezi lidmi. A proto je nezbytné přenést se nad rámec náboženství ve prospěch lásky a soucitu, který je na rozdíl od náboženství skutečnou lidskou vlastností a základní biologickou potřebou. Učení o soucitu doporučuje převést na úroveň rozumu, aniž by odkazovalo na jakýkoliv systém víry. Ve své knize Cesta k opravdovému spříznění náboženských tradic nabádá Dalajláma k náboženské toleranci a za společného jmenovatele všech náboženství označuje soucit. Za hlavní úkol pro lidstvo považuje mírové soužití. V této souvislosti se kriticky zamýšlí nad rolí církví a náboženství v historii konfliktů a varuje před nebezpečím, které náboženské spory mohou představovat v budoucnosti. Jednou z oblastí, kde bylo mírové soužití v dějinách lidstva nesmírně problematické, jsou vztahy mezi světovými náboženstvími. V minulosti byly konflikty vyvolané náboženskými rozdíly sice významné a politováníhodné, ale neohrožovaly budoucnost planety ani přežití lidstva. V dnešním globalizovaném světě, kde mají extrémisté přístup k rozsáhlým technologickým zdrojům a mohou se opřít o obrovskou emocionální sílu náboženství, může jediná jiskra zažehnout sud střelného prachu skutečně děsivých rozměrů. Před věřícími stojí výzva, aby skutečně uznali plnou hodnotu jejich náboženských tradic, než je ta jejich. To znamená přijmout ducha náboženského pluralismu. Hranice mezi exkluzivitou, považující vlastní náboženství za jedinou legitimní víru, a fundamentalismem je nebezpečně úzká. Hranice mezi fundamentalismem a extremismem je ještě užší. Nastal čas, aby se každý jednotlivý stoupenec některého z hlavních světových náboženství zeptal, jaký je v hloubi duše můj postoj k vyznavačům jiných náboženství. Děkuji panu Miklušovi a přidávám teď slovo Andreji Urbancovi z instituce Češi Tibet podporují. Dobrý večer. Já jsem dojatá. Není vůbec pro mě snadné teď cokoliv tady říkat. Je to moje role v knize byla neviditelná. Já jsem jen zařídila, že se to nějak stalo, ale vlastně nejsem znalá proslovu a už vůbec ne takhle na závěr, kdy vlastně už jenom stěží se snažím dojetím se nerozplakat. Nicméně já mám svoje osobní očekávání od té knihy, o které bych se s vámi ráda podělila. A tušíc, že to nebude pro mě snadné, jsem si to dovolila napsat. Snad mi to prominete, když vám to teď přečtu. A taky děkuji, že jste se připojili ke křtu. Sešli jsme se zde, abychom oslavili sílu přátelství, sílu jednoty a potenciál ke změně. Na stránkách naší knihy se skrývá příběh,
který překračuje hranice, kultury i ideologie. Je to příběh dvou mužů, kteří navzdory svému odlišnému původu našli společnou řeč v neochvějné oddanosti spravedlnosti, svobodě a lidských právech. Jejich jedinečné přátelství nám připomíná, že i ta nejnepravděpodobnější spojenectví mohou mít na svět hluboký dopad. Upřímně doufám, že až ji začneme číst, budeme svědky transformační síly jejich spojení, která nás přiměje vstát, přiměje povstat, postavit se za Tibeťany a staneme se tak součástí mezinárodního hnutí proti útlaku. Příběh Václava Havla a Dalajlámy nám může posloužit jako vodítko, které nám osvětlí cestu k soucitnější a spravedlivější společnosti. Ať je pro nás zdrojem inspirace, která nám dodá sílu jednat a něco změnit. Podrobme tuhle knihu kritice, hledejme odpovědi a objevme v ní svou vlastní cestu k vytvoření lepší přítomnosti. Snad nám všem bude tato kniha dobrým průvodcem. Děkuji vám. Tak já bych teď poprosil paní Dášu Havlovou, aby zazpomínala na Dalajlámu. Dobrý, já mám špatnou achilovku. Nebudu s ním pouštět se. To je dobrý. Já, abych nestála před váma. No, já myslím, že už tady všechno skoro bylo řečeno. Já jsem jeho svatost viděla mnohokrát a snad bych jenom doplnila, že když Václav za ním vážil tu cestu z Hrádečku, tak já jsem věděla, že tam bude hrozně lidí a kamer a nebyla jsem ve stavu, kde bych si chtěla nechat fotit, tak jsem na ně čekala ve Vizi, což bylo naproti Vaškově kanceláři. A oni přišli a měli jsme tam takový velmi krásný hovor duchovní, kdy mě jeho svatost ujišťovala, že všecko bude v pořádku a že všecko bude dobrý. A já jsem to tehdy chápala z hlediska fyzického a ne toho duchovního. A já nevím, co můžu ještě prozradit, protože si taky něco musím nechat pro paměti, až budu psát. Loučili jsme se v slzách a s tím, že mě ujistil, že všecko bude v pořádku a dal nám k dispozici svého lékaře, Vaškovi i mě. No a potom jsem se s ním viděla, když už Václav poodešel a poděkovala jsem mu a on mi dal mantru, kterou mi vlastnoručně napsal, podepsal nějaké fotky, to byly v podstatě poslední Vaškovy fotky. Úplně tu poslední jsem si udělala potom na Hrádečku s ním, ale to vlastně, to byly úplně jakoby poslední fotky. No. Tak to je asi všecko. Děkuji paní Havlové a teď máme pár minut ještě na dotazy. Jestli se chce někdo na něco zeptat, tak ať si řekne, dostane mikrofon, protože to tady je třeba nahrávat. Nejsem já, to je Jerry. Mám zezou otázku. Jak s tou anglickou mutací?
Milý Jerry, děkuji ti za tuto otázku. Musím přiznat za sebe i za ostatní v našem nejužším týmu, že jsme velice vyčerpaní. A samozřejmě, když vidíme ten zájem a vidíme, jaký význam ta kniha má třeba i pro naše přátelé z Tibetu, tak cítíme, že by to bylo výborné, kdybychom tu anglickou verzi měli a určitě se o to pokusíme, ale bude s tím asi ještě hodně práce. Chtěli bychom to upravit tak, aby to více odpovídalo potřebám mezinárodního publika. V této knize máme hodně reálií z našeho prostředí, hodně tam popisujeme věci, které možná z toho mezinárodního hlediska tak zajímavé nebudou a jiné by tam zase mohly být. Takže asi bychom nedělali prostý překlad, ale trochu bychom to chtěli upravit a já věřím tomu, že budeme mít dost síly k tomu, abychom to udělali, protože cítím, a ono to tady zaznělo, ta kniha má velice rozsáhlý poznámkový aparát a je v ní mnoho faktů a popisujeme tam věci, které považujeme za pravdivé informace. Je to snaha vzdát hold Václavu Havlovi za to, co udělal v této oblasti, protože v jiných oblastech samozřejmě si uvědomujeme význam Václava Havla a jeho odkazu, ale tohle se mi zdálo jako málo probádaná oblast, tak proto jsme se do toho pustili. Ale je tady pořád ještě jeho svatost Dalajláma a jeho sen o svobodě Tibeťanů a smyslem té knihy, kromě toho, že má nějakou informační hodnotu a věřím, že i ten poznámkový aparát dokazuje, že se opírá o fakta, tak má samozřejmě nějaký morální apel a jejím smyslem je skutečně vás trošku nadchnout pro tu myšlenku, pokračovat v tom, co Václav Havel tak úžasným způsobem začal a pokračovat v té podpoře Tibeťanů, nejenom proto, že je to správné a nejenom proto, že si zaslouží svobodu a že ta jejich kultura je tak významná, že kdyby byla z povrchu zemského vymazána a o to se komunistická Čína konsekventně snaží, tak by to byla ztráta pro celé lidstvo. A je to zkrátka určitý závazek, řekla bych, národa, který sám zažil nesvobodu, má s Tibeťany tolik paralel, včetně sebeupalování, obětí, které položili vlastně svůj život za svobodu, včetně toho exilu. Dalajláma ze 150 000 Tibeťany nežije v Tibetu, ale žije v exilu a chtěl by se vrátit domů. Já bych si přála, aby se ještě někdy do Lhasy vrátil a to je nějaký přesah a nějaké poselství a určitý aktivismus, který v té knize také obsažen je, ale určitě to není na úkor nějakých skutečně historických reálí. No. A děkuji paní Havlová za to, že jste se s námi podělila za tu velice emocionální vzpomínku. A ono je to skutečně magické, že Dalajláma byl na začátku toho prezidentství Václava Havla, přijel už v únoru 1990, což bylo v té době skutečně úplně neuvěřitelné. A byl zároveň tím posledním, který s ním vystoupil na veřejnosti a je to tak, jak jste řekla, poslední záběry filmové i fotografické Václava Havla jsou právě z toho dne a z toho posledního setkání s jeho svatostí Dalajlámou a něco magického v tom opravdu je. Děkujeme, že jste přišla mezi nás. Děkuji všem, že jste tady byli. Bylo to asi hodně dlouhé, já se vám za to omlouvám, ale snad jsme tím oslavili dva výjimečné lidi a naději Tibeťanů na lepší život. Ještě bych se chtěl zeptat, jestli je nějaký dotaz. Pokud ne, tak na závěr snad si můžeme říct jedině to, že... Je tam Eva taky, ta ještě čeká. Nezapomenou. Ta už byla vyloučena mezi tím. Eva je jako dáma, která bude křtít. A já jsem měla ale povídání, Karle, co povídání? No, teď jo, ale to, kterým se zahajuje ta část... Tak já tě předám a...
No, tak Karel právě mě to nechce dát takhle slavnostně, protože já neumím mluvit slavnostně, že jo. Ale Johne, díky. Já jsem šťastná, že tady jsem. Já jsem se sešla s touto dvojicí pánů 3krát v životě. Tedy s Václavem Havlem nesčíslněkrát, s Dalajlámou 3krát. Poprvé mě tam vzala Dáša Havlová, to jsem z toho neměla nic, protože mě někdo nakecal, že se mu nesmím dívat do očí. Takže já jsem seděla celou tu dobu takhle, celou tu dobu. Pak mi Dáša vysvětlila, že to je kravina. Po druhý, když mě tam vzal čirou náhodou Vašek, tak to už jsem se teda mu do očí dívala. Václav mě představil jako jednu z předních českých hereček a Dalajláma se začal smát. A velmi. A dál už jsem říkala Václavovi, ať už mi nepřekládá. Já totiž s tou angličtinou jsem na tom takhle, jo? Já mám takový svoje úsloví. I am speaking something, understand nothing. Takže já jsem prostě jenom je pozorovala a oni se pořád chechtali a za oknem velikým na zábradlí chodil bodyguard, který měl na starosti Dalajlámu a říkal, no já vím, že už jsme měli jet, no a co mám dělat? No tak on se tam chechtá s Havlem a s tou Holubovou, no. Tak já nevím, jak je mám dostat. No tak tam volej, že přijdeme později, jo. A to mě teda strašně bavilo a bylo to jak z absurdního dramatu Václava Havla. A po třetí jsem se s nima setkala v tom snu a to jsem nevěděla ani, že si pozval pan prezident Havel papeže s Dalajlámou. Tady to byl jiný papež, náš papež František. Prostě na náplavce vyjela taková bílá ponorka. Z ní vystoupil papež František, který mluvil nadpozemským hlasem, čemuž jsem rozuměla, a říká, že má sraz s Vaškem Havlem pod ocasem. A já jsem říkala, to nejde. Václav zemřel. A on říká, ale doveďte mě tam. Tak jsme tam běželi, tam už Václav stál a já říkám, co tu děláš? A on říkal, já se na to nemůžu dívat, já jsem vstal z mrtvých. A od hlaváku běží Dalajláma s nějakou krosnou a tam má všechny ty zvonečky a já měla tlampač a říkám, dámy a pánové, nastává nový svět. Tak to bylo vlastně vždycky, když jsem se s nima setkala, tak jsem pocítila odhodlání, lásku k životu a víru v naději. A to bych moc chtěla, abyste měli po přečtení té knihy. Děkuju, Johne. Já bych nyní rád pozval Telu Tulku Rinpocheho, aby začal s obřadem křtu. Translator going to help? Oh, there you are. Thank you. Sorry, yeah. Yes, good evening, dear brothers and sisters. It's a great honor to be with all of you today for this wonderful occasion of the book launch of two wonderful icons of the world. Dobrý večer, bratři a sestry. Je mi velkou ctí, že tu dnes s vámi mohu být u této skvělé příležitosti křestu úžasné knihy, která pojednává o osudu dvou světových ikon. Growing up in a Buddhist monastery in the late 80s, the early 90s, in my late teenage years,
I was very much interested in international affairs. Já jsem vyrůstal v buddhistickém klášteře v 80. 90. letech a když jsem byl ještě teenagerem, tak mě hodně zajímaly mezinárodní záležitosti, mezinárodní otázky. In a monastic environment, television, tape recorders, listening to music, or even listening to radio was prohibited in those days. A v klášteře bylo tehdy vlastně zakázané sledovat televizi, mít audiokazety nebo vůbec poslouchat hudbu nebo rádio. But being a rebellious young monk, I had a radio that had many, what is it called, many bands, Swift bands, yeah, I think it's called, yeah, that had many stations or bands. And I would listen to the BBC on every evening with my robes covered over my head, with headphones so nobody could hear or notice that I was listening to the radio. Ale protože jsem byl mladým rebelem, takovým rebelujícím mnichem, tak jsem samozřejmě rádio měl a to bylo schopné přijímat různá pásma, takže jsem mohl poslouchat různé stanice, včetně například BBC. Poslouchal jsem se sluchátky, měl jsem přes hlavu kápy, aby mě nikdo neviděl, aby nikdo nevěděl, že rádio poslouchám. The changes that were taking place mainly in Eastern Europe, the fall of the Berlin Wall, Czech's independence, Mongolia becoming a democratic state, so many changes and so much excitement as a young monk interested in the global affairs. And that really gave us hope for Tibet's future. A tehdy docházelo k mnoha změnám po celém světě, zejména tedy ve východní Evropě. Padla berlínská zeď, Čechoslováci se dočkali nezávislosti, z Mongolska se stala demokratická země. Bylo to opravdu mnoho změn, které byly opravdu vzrušující pro mladého mnicha, který se zajímal o celosvětové události a zároveň to byl vývoj, který nám dával hodně naděje, nám jako Tibeťanům, na změnu v budoucnosti. I remember in my early 20s hearing the news of the meeting of His Holiness the Dalai Lama and President Václav Havel. Já si pamatuju, když mi bylo něco málo přes 20 let, že jsem ve zprávách sledoval, jak se jeho svátost Dalai Lama setkal s Václavem Havlem. As Tenchula had mentioned earlier, that it gave the Tibetan people hope. And I think that hope not only gave the Tibetan people, but the global community hope for all. A jak už tady zaznělo, bylo to něco, co nám dalo naději. Dalo to naději nejenom Tibeťanům, ale dalo to naději, myslím, celému světu. And over the years, the friendship that was developed between two wonderful icons really set an example and to this day continue to inspire us in so many different ways. A myslím si, že přátelství obou těchto skvělých osobností se stalo velkým příkladem a velkou inspirací, která nás inspiruje až do dnešních dnů. His Holiness the Dalai Lama may be physically far from us, but I truly believe that he is with us today in spirit and prayers. Jeho svátost Dalai Lama je možná fyzicky daleko, ale duševně a ve svých modlitbách je nám velice blízko a je tu s námi. But in a way, we can also think that His Holiness the Dalai Lama is with us physically, manifesting through some of us. A v určitém smyslu si můžeme říct, že Dalai Lama je s námi i fyzicky, protože se jeho odkaz a jeho duch projevuje v osobnostech mnoha z nás. Tenchula, I beg your pardon and forgiveness. But because of the love of the Czech people, I must insist that I must properly introduce you. Tenchula is not only the president of the International Campaign for Tibet, she is His Holiness the Dalai Lama's niece. A Tenjulo, já se omlouvám a prosím za odpuštění, ale před vámi především musím Tenjulu správně představit. Ona není jen prezidentkou naší organizace ICT, International Campaign for Tibet, ale je také neteří jeho svátosti Dalai Lámy. So through her,
His Holiness manifest and His Holiness is with us today. We can think of it that way. Takže v tomto duchu si můžeme představit, že jeho svátost Dalaj Lama je prostřednictvím Tenjuli dnes s námi fyzicky. So I know earlier she tried to give the attention to me by introducing me as the representative of His Holiness, but I think the last 2 days I had enough limelight and spotlight, so I'm like really tired now, so I want to take off some load and give it to her. Tenjula se snažila prezentovat mě jakožto zástupce Dalaj Lámy, ale já za ty poslední 2 dny jsem si už dost užil té pozornosti, už jsem z toho unavený, takže se snažím trochu tu zátěž přenést na ní a myslím si, že si to zaslouží tu pozornost. Yes, I won't be very long, but on behalf of our small delegation, yes, we have Professor Gallo, Je tu s námi vlastně taková malá delegace. Jedním z členů je profesor Jallo, who was born and raised and bred as a scholar in Tibet, educated in China, did intensive research on the education system and the violations that China was doing for future Tibetan children, and had to leave his own country and go into exile abroad, but continues to be an advocate for the cause of Tibet's younger generations. He's joined with us today, and we're very happy to have him with us today. Profesor Jallo se narodil a vyrostl v Tibetu, kde se také stal akademikem a věnoval se oblasti vzdělávání a hodně vlastně se ponořil do oblasti vzdělávacího systému a věnoval se prohřeškům, které Číňani spáchali na tibetských dětech. Zároveň sám byl později nucen opustit Tibet, odejít do exilu a stal se zastáncem a bojovníkem za Tibet a za jeho mladou generaci. A já jsem velice rád, že tu máme profesora Jalla dnes s námi. And also Pujungla, Wambala, and our beautiful young Tibetan, all who are representing International Campaign for Tibet, and they've been working so hard, tremendously, for the justice of the Tibetan people, and we are an extension of His Holiness the Dalai Lama. We are like the branch of the tree, and we continue to grow and grow and grow, and people like you make us grow even more and inspire us, and you are like the water to the tree to make us flourish more and more in the future. A máme tu také další zástupce naší organizace. Jsou to všechno lidé, kteří tvrdě pracují v zájmu spravedlnosti pro Tibet. Jsou v podstatě takovou prodlouženou rukou jeho svátosti Dalaj Lámy, nebo můžeme říct takovými větvemi toho našeho stromu. A když se setkáváme s lidmi jako jste vy, tak je to jako kdyby ten náš strom někdo zaléval. Dáváte nám vodu, dáváte nám energii, abychom mohli v budoucnosti ještě silněji a lépe pracovat na tom, na čem nám záleží. I shall begin the book launch ceremony, which is recitation of some prayers. Asi bychom mohli přikročit k té oslavě knihy jako takové. A sice chtěl bych to zahájit takovou modlitbou. It'll take 5 more hours. Která bude trvat pouze 5 hodin. But the good thing about being a Buddhist is you can work your wonders in mystical ways and combine it into 2 minutes. Ale když jste buddhistickým mnichem, tak máte tu výhodu, že všechnu tu mystiku a všechna ta kouzla jste schopni zkombinovat a vměstnat do 2 minut, takže není problém. So I shall begin. Takže tedy začněme. Sangye chodon zoju chonom la jenju bardu dane gyabzuch
Tage jesu jibe zonam je dola benje zange do barasho. Simje damje dewa dan devi gyudan dembra juje simje damje dunga dan dunga ji gyudan dewa. Simje damje dunga mebe dewa dan mendawa juje simje damje nirenjat nidan devi danyom la neba juroji. Nindu jewa zonama gunshi nije ninze denze kanyin dan dola pembra jenam lamsh nije jide dundu zebak. Kanda yanda dembe dona namba gunde nazo dizomba nindu janju zimbe zoje sanje jene yumde la chaze lo. Maluse imje ko inje ko injo ije. Dio dio bo injo me ze jom ze la. Ngài nói mọi lối yên đôi trên chúa bê cho em đeo có rồi chia nhiên đỡ chế số số chế đỡ đam ba chăm chế nè lan đam ba chế nè chú sốt lai chế nè đa ba ye đi trên đa kia cô chú số Omo sawadada gada abe kingam de samaya jire Chanju simju rinpoche mage banam jijurch Keba nyamba me baya gone gondu pevaran shu Pama simje tamje dedan denjuruji Ngendro tamje dado dongwan Chanju simba gana nesho ba Teda kunge molam dubjuruji. Thank you. Je potřeba ještě trošku osvětlit. Vy jste to neviděli, protože Telo Rinpoche byl otočen tady vlastně k oltáři s knihami. Provedl tibetský tradiční obřádek za zdar, blaho, štěstí, myšlenek, knihy všech přítomných, všech cítících bytostí konec konců. A knihu vlastně pokřtil. Tady máme v té tradiční tibetské nádobě, bumpě, něco jako svěcenou vodu po tibetsku, dá se říct. Tak tím cáknul tady do vzduchu. Pak tady máme za Václava Havla půl litr Plzně, která kmotra se ho chopí. Eva, no. Pak bylo myšleno, že je tady v tibetské konvici a v tibetský šálek pravého jačího čaje, uvařeného po tibetsku. To je pro kterou kmotru? Která kmotra se toho chopí? Je to těžké. No ní. Že to nalít tady já to položím. No, tady do toho. Já tady uhnu fotografům. A pak je tady proslulá termoska s horkou vodou, kterou, když si přečtete knihu, tak na toto téma často narazíte. A to je kapalina, tekutina, která skutečně spojila Václava Havla s Dalajlamou, protože horkou vodu spolu často popíjeli. Takže třetí kmotra, Tenčola, please. Jinak ten tibetský čaj samozřejmě je myšleno za Tibet, za Tibeťany, za jejich budoucnost a tato konvice je společná vlastně za Dalajlamu s Václavem Havlem. Je čas čukor.
A to, co jste možná neviděli, nebo takhle, Rinpoche vycáknul trošku obřadní vody z té bumpy, z té maličké konvičky, ale potom Tibetani vždycky, když něco jedí nebo pijou, tak jsou zvyklí obětovat vlastně takovým ochráncům, duchům, božstvům, jak bychom to nazvali, kteří žijou v nebi, ve vzduchu a na zemi. Takže když máte něco nalitýho, tak vlastně omočíte prstíky a vycáknete do těch 3 směrů, abyste nabídli všem cítícím bytostem. Na co mají ten varžál? To je přece zabíjecí zbraň. No, to je rituální duchovní zbraň, není... No, možná, ať se toho radši ujme teda somebody from Tibetans. There is a question if this dorje in the past times, Vajra, it's a Sanskrit term, but Tibetans, they say dorje. If it was any time used as a weapon, just even for killing, not only a spiritual weapon. It's a weapon, it symbolizes thunderbolt. And that thunderbolt, it represents method. And the method is to subdue your negative mind, anger, hatred, jealousy, and so on. V podstatě jakožto zbraň je to spíše symbol, je to symbol hromu, který symbolizuje metodu toho, jak potlačit negativní emoce, ať už je to vztek, žárlivost nebo něco dalšího. So Vajra can be literally translated as thunderbolt. Takže to v podstatě můžeme doslova přeložit něco jako hrom, nebo hromoklín. The bell represents wisdom. A ten zvonek symbolizuje moudrost. And the sound, the vibration represents the spreading of the wisdom all over the world. A ten zvuk, ty vibrace symbolizují, jak se to moudro šíří po celém světě. The wisdom of compassion, love, kindness. A jde o moudro soucitu, lásky a laskavosti.